Takže nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme ostravský KTčko, pojedeme dneska linku 1 z Evropské na Střelnou horu. Jak můžete ale vidět, tak jsme právě tady u, nebo jak jste někteří z vás poznali. Takže nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme ostravskou kačenu jednosměrnou a pojedeme dneska linku 1 z Evropské na Střelnou horu. Někteří z vás si ale už všimli, že jsme právě na konečné nemocnice v Řesiny. To je sice pravda, ale ukážeme si manipulační přejezd právě tady odsud z nemocnice na Evropskou, na konečnou Evropská a pojedeme pak jako linka 1 právě na Střelnou horu. Takže myslím si, že je na co těšit a můžeme jít na to. Ostravský KTčko asi netřeba představovat, už je ve hře nějakou dobu. Každopádně moc se mi tady ta tramvaj jako fakt líbí. Ten vnitřek sice nemá tak pěkně udělaný, jak třeba nová T3 ostravská. Každopádně my se můžeme přesunout už rovnou do kabiny. Tady můžeme vidět, že ta kabina taky není bůh ví jak pěkně udělaná, ale je hezká. Není to, dobře, když se podívám dolů, tak to zrovna moc hezký není, ale zrovna ten panel ovládací tak není zas tak špatný. Jo? Takže my si teda můžeme CTRL-Q jednou takhle nahodit do polohy 1, ještě CTRL-Q do polohy 2. Pantograf máme zvedlej. Tak počkáme, až se mě nastartuje tady náš panel. A teďka máme tam teda tu služební jízdu, dáme ještě teda tady si to takhle dáme, jako, nebo manipulační. Když tak mě vysvětlete v komentářích, jaký je rozdíl mezi manipulační a služební jízdou, to by mě docela zajímalo. Ale tím, že my jedeme jako, to je jako služba, ten přejezd, je to služební přejezd, tak bych si tam dal asi služební jízdu, když takhle přejíždím z jedné konečné na jinou konečnou. Tak, můžeme si dát ta ještě jízdu dopředu, ta páka té jízdy je tady naanimovaná, takže můžeme si dát krásně jízdu dopředu. Tak a teď už asi nezbývá nic jiného, než se rozjet. Jinak, tak jako už všechny tramvaje v Simtu, tak máme tady funkční zrcátka. Dřív tomu tak právě nebylo. Tak, poprvé tady na videu teď jedu nějakou služební jízdu, to znamená, nebudeme zastavovat tady na žádné zastávce. Jinak samozřejmě zase máme teďka upravený zastávky a i hlášení ve stylu dopravního podniku Ostrava. Tak, já si ještě teda zapnu vytápění, protože máme trošku zimu, máme venku 5 stupňů. Tak ať si ten vůz trošku vyhřejem. Paráda. Jsme sice na samostatným tělesu, jak to je, samostatné traťové těleso, nebo jak se to jmenuje přesně. Prostě nejsme na silnici, takže pro nás platí 60 km/h, pokud není dáno jinak. Ale teďka dáno jinak je, takže máme tady 30 krásně. Jinak je tady nový zvonek, po vzoru taky nové té trojky ostravské, která přibyla v nové aktualizaci. Tak, ale před náma bude asi ta dvojka, která vyjížděla těsně před náma. Jinak u divadla právě se budeme otáčet na tu evropskou. Tam je taková manipulační smyčka, bych řekl. Je to taková i manipulační konečná, když je třeba nějaká výluka, tak vím, že se tam končilo už párkrát tady v Simtu. Co, stihneme ty čočky? Já si teda nemyslím. Já to radši nebudu nějak hnát. Ale vypadá to, že nám to tam zůstane, no tak paráda. A už nám tam skočilo stůj. Ale už nebylo bezpečný úplně to zastavit, takže jsme to ještě projeli. Taky by mě zajímalo, jestli je tohle třeba taky samostatný těleso tramvajový, protože je to vlastně mimo ty jízdní pruhy, ale nemyslím si, jo. Takže myslím si, že tady platí normálně 50. Protože se řídíme podle předpisů pak vlastně jako vozidel, že jo, silničních. Teď se teda tady dvě zastávky budeme táhnout za tou dvojkou.
To budeme bohužel muset přežít. Aspoň se na tu hezkou moderní tramvaj před náma můžeme dívat ze takhle zezadu. Každopádně ukážu vám, jaká je speciálnost tam otáčení se u toho divadla. Není to právě jen tak. A zároveň si ukážeme pak na lince 1 i nějaký nový úseky, nebo teda předělaný úseky. Tak a tady se hodně dlouho teda podle mě zdržíme na tom semaforu, protože tady je to vždycky jako masakr. Ještě když před náma je jiná tramvaj, no. Takže, abych tady prostě nebyl na videu 3 minuty ticho, tak to teď trošku zrychlíme a jakmile budu já na řadě, tak se zase ozvu. Tak, určitě budeme za chviličku na řadě, protože teď ještě oni tady budou mít volno, no a pak my. Tam se teďka zrovna 230Tčka sekly za sebou, takže proto tady tohle zadní 30Tčko tak jako čouhá. Tyjo, a za ním další jednička už takhle. OK. No, takže my teďka pojedeme za třema tramvajema. Paráda. Ale je pravda, že než se dostaneme teďka na řadu, no, by to teoreticky už jako mělo být, jo, ale teď mají zelenou zase tam z toho směru. Tyjo. No je to tady prostě fakt masakr. Tady se občas na ty čočky čeká fakt dlouho. A ani ne z toho směru z evropské, spíš jenom tady z tohohle směru od nemocnice. Se mně tak zdá. Já už dám takhle jako preventivně blinker. Tak už jedem. Ne, ještě nepojedem. Tyjo, to je teda masakr, už tady stojím fakt dlouho. Takže ještě si chvilku počkáme. Každopádně ještě bych vám chtěl poděkovat za vaše všechny reakce u videích. Je to fakt jako hustý. Fakt mám z toho radost, jak se to celkově... A jedeme. Jak se ten můj YouTube celkově jakoby rozrůstá, takže moc děkuju. Tak. Informace o rychlosti, tady sjíždíme po hrotu na výhybku, takže máme, ale do oblouku, takže máme tady 15 za hodinu omezenou rychlost. Počkáme, až přejede výhybkou celá souprava a můžeme zrychlovat. No a tady právě přichází ta zajímavost, kdy my se tady budeme otáčet tady před zastávkou divadlo, nebo u zastávky divadlo. Tady je právě semafor a vyhýbka a vy můžete najet na tu boční ulici, jak teďka pojedeme. No jo, jenže tady samozřejmě musíte si přehodit vyhýbku. Přehodit a zablokovat, jo. Nemůžete tady čekat, že by vám to nějak padlo samo. Ten semafor je tady nastavený tak, že tady je prostě vždycky zelená, jo. Vždycky je tady zelená, pořád. Já tady můžu stát teď klidně hodinu a nic by se nestalo. Moment, kdy já takhle si přehodím a zablokuju. Tak, já jsem si přehodil a zablokoval. Tak se za chvilku tady na semaforu rožné autům červená a já budu mít volno doprava. Jo, ale pokud si nepřehodíte a nezablokujete, tak prostě i kdyby ta vyhybka byla před vama přehozená z nějakého důvodu, ale to si myslím, že stát nemůže, protože jo, my tady máme 10 za hodinu do toho oblouku, do vyhybky. Jo, to se stát nemůže, protože vy, ty AIčka tady jezdí samozřejmě pořád rovně, jo, na divadlo, na zastávku divadlo. Takže nikdy tady asi nepotkáte tu výhybku před váma přehozenou doprava. Ale kdyby náhodou přehozená byla, tak i tak nedostanete prostě volno doprava, musíte tu výhybku zablokovat. Tohle se mě třeba líbí, že takhle tady funguje ten semafor. Jako fakt, že to není jenom nějaký blbej systém, kdy se to prostě občas mění, že volno je na ten směr, ale že to závisí i na tom přehozením a zablokování na té výhybky dané, takže to se mně fakt líbí. Fakt jako je to chytře udělaný. A na stejném systému funguje i tady další semafor. Jo, tady je právě taková boční ulic, kde prostě máme jednosměrný
pohyb tramvají. Tady máme semafor, další autum. Tady sice autum padá z tohohle směru zelená, ale vy tady čočky nedostanete na volno. My tady máme výhybku přehozenou doleva, což je správně, takže my si ji zase musíme zablokovat. A už nám tam hezky padly čočky, docela brzo. Občas tady jako fakt dlouho čekám. Tak opět tady máme 10 za hodinu. Máme tady křížení do oblouku, takže taky 10 za hodinu. Nebo to bylo asi 15 za hodinu. Asi 15 vlastně. A sjíždění po hrotu do výhybky do oblouku, tak taky 15 za hodinu. Tak, tady si výhybku zablokujeme rovně. A tady máme teda nebo najíždění proti hrotu, ale ve směru narovno, takže tady máme 15 za hodinu. Nevím, jestli ty rychlosti právě na těch výhybkách jsou nějak tak všude stejný, například jako českýma městama, ale vím, že třeba v Brně to tady takhle funguje, ty rychlosti, jo, co vám říkám. No, takhle jsme se krásně teda u divadla otočili a můžeme to hrnout právě na tu evropskou. Tak, jak máme tady zablokovanou výhybku? Máme ji přehozenou. Máme ji přehozenou narovno, to znamená směr doleva. Takže já si ji přehodím a zablokuju doprava. Už si tam dám i blinker. Nechám tady chodcům trošku místa, i když je pravda, že jsem teda moc nechal. Ale nevadí. Tak. Mohlo by nám to taky za chvilku... to bylo teďka rychlý. Paráda. Tak, do oblouku proti hrotu, takže 10. Tak, musíme přejet celou soupravou klasicky. Ale teda udržovat tu 10, to je docela masakr. Tak, už jsme celou soupravou za výhybkou, ale pořád v oblouku docela prudkým, takže to necháme na té 20 max. A ono tady stejně, my si máme 20 nebo 30. Auta nám krásně dávají přednost, máme tady 20, no, traťovou rychlost. Jinak tohle by se už považovalo za samostatný tramvajový těleso, takže tady bychom to mohli jinak hrnout 60, kdyby tady byl samozřejmě na to umožněný, nebo byly by na to podmínky, to znamená třeba rovná trať, jo. Tak, nikam spěchat nemusím, protože na předvěstí tady mám stejně stůj, takže... Ale už tam auta dostali... Červenou vidím, takže už máme krásně volno. A tady ty podmínky na tu 60 jakž tak jsou. Ještě když jeden prázdný. Žádnou omezenou rychlost jsem tam neviděl. Ale stejně teďka už zase budeme brzdit. Jinak tady je krásně předělaný okolí evropské smyčky. Napravo tady od nás vlastně ty auta, takhle ty zaparkovaný. A nějaký domy tady byly, ale jako nebyly tady vůbec ty auta zaparkovaný, fakt jo, to parkoviště tady nebylo, takže jako super. Tak, my si klasicky přehodíme tady výhybku doleva. Máme to zase do oblouku proti hrotu, takže 10 za hodinu. Tak, udržovat rychlost krásně celou soupravou. Tak, tady to máme po hrotu do oblouku, takže můžeme 15. Tady si zase přehodíme tady tu, nevím proč nám nejde přehodit. Ale proč nám nejde přehodit? Už. OK. Tak ještě máme přehozený. Krásně, tak tady zase 10, protože jsme hned přejížděli na výhybku proti hrotu do oblouku. Tady ta kolej se podle mě používá jenom když tady právě jedete zkrácenou linku 1, to znamená z evropské nebo na evropskou, tak tady končíte, že jo, nebo respektive začínáte. Tak už můžem trošku přidat, přijedu až k tomu přechodu tady a nastavíme si v systému linku 1, tak F3, tady si dám nastavení služba, dáme si 1 a pojedeme z evropské na Střelnou horu.
Tak, máme za minutku a 42 vteřin odjezd, paráda. Tak, ve voze máme 20 stupňů, takže to řešit nemusíme, ještě chvilku počkám. Ale ono, je to vlastně teoreticky jedno. No jasně, stejně se blíží už začátek jízdy, takže můžeme jet. Dám takhle blinka doprava. Tady sjíždím v oblouku po hrotu, takže 15 za hodinu. Tak, super. Evropská. Příští zastávka Karoliny Světlé. Nevím upřímně, jestli v Ostravě, jak jsem to měl nastavený, když jsem jel s tím trolejbusem. Teď fakt nevím. Ale já tady mám teda mužský hlas, no, snad to nevadí. Upozornili jste mě jinak, že v Praze už se taky používá mužský hlas, a ne ženský. Už tam není ta Dagmar Hrazdí, nevím, jak ona byla příjmením, ale ta nějaká Dagmar. Já si teda zavřu ty dveře, sice máme ještě nějaký čas. Tak a nechám to ještě ale na poptávku. Máme až za čtvrt minutky odjezd. Jo, takže dobře, do příště budu na to myslet, když zase pojedeme něco v pražském stylu. Jinak jsem moc rád, že se vám jízda se SORem TNS 12 líbila. Mně se ten repaint třeba líbí moc. Někdo tam psal, že třeba na repainty jako moc není. Ono je pravda, že oni jsou kvalitní a taky hodně nekvalitní repainty do Simtu. Jo, takže, ale to stejný i do OMSy. A já v podstatě si vybírám jenom ty kvalitní repainty a vím, že Vicro dělá krásný repainty, takže tam se nikdy nemusím bát nějakého zklamání. Tak, na předvěstí máme volno, takže to můžeme hrnout. S nějakým autobusem si taky v Simtu zajedeme. Pokud byste měli nějaký nápad na nějaký autobus v kombinaci s nějakou linkou, tak to napište do komentářů. Jako ona je pravda, že ty autobusy mě zase tak neberou v tom Simtu. Miluju samozřejmě ty trolejbusy. Někdy si musím zajet i s brněnským 26TR. Tak, tady si opět počkáme na čočky. Tím, že jsme na předvěstí měli stůj, tak si tady chvilku postojím na čočkách klasicky. Tak, podíváme se schválně tady do jízdního řádu. Takže muzeum a máme to nějakých, a už máme. Pojedeme nějakých necelých 20, ale sakra, necelých 20 minutek, takže trošku si zajedem dneska. Navíc už teďka natáčím nějakou dobu. 19 minut natáčím. Tak, tady jo, teď jsem pokládal hovor na telefonu. Tak, sjíždíme po hrotu, takže máme 15 za hodinu. Karoliny Světlé, příští zastávka, muzeum. Tak, tady krásně otevřeme dveře. Tak, ještě nám tam jedna paní nastupovala a můžeme asi to hrnout, protože máme maličko zpoždění, ale jedem docela na čas, není to dost tak hrozný. Tady se čoček bát nemusíme, ale před náma jede dvojka, tyjo. Tak, proti hrotu do přímá, takže ty jo. No. Jakože jsem to neviděl. Jinak tady je zajímavost, že tady na tom křížení mám pocit. Tady bychom jinak mohli 30. Aha, tak tady na tom křížení to není. Ale tam na té výhybce tak to neskáče. Jo, nedělá to takový ten drnčivý zvuk ani. Muzeum. Příští zastávka Brigádnická.
jinak takhle hezky na tom křížení v přímým směru můžeme jet až 30, jo, takže a samozřejmě, když jedu po hrotu na výhybce, taky v přímým směru, tak můžu taky 30, takže tady teďka ze zastávky můžu hezky až na 30 to rozjet. A můžu takhle krásně valit 30. Tak, teď už tady máme hezky čočky. Tyjo, naproti je kolona teda pěkná. On má zelenou nebo ne? Ten v tom autě. Nějaký seklý to tady je. Já budu dávat pozor. Nemá zelenou, máte červenou. Ale zvláštní, zvláštní. Tak, lidi k nám jdou, ale nemám celou soupravu. Ale ne, není to tady seklý, jenom je tady prostě velká kolona. Lidi k nám sice jdou, ale nemám celou soupravu v zastávce, takže tady stejně nebudu otvírat dveře. Brigádnická, příští zastávka Bělovarská. Tak, otevřeme jim. Chtěl jsem říct, že vezeme docela dost lidí, ale teda moc lidí jako nevezu úplně. Nějakých 27 lidí. Je pravda, že tady půl sedmé večer, ale tak někteří jezdí z práce, že jo, když mají do 6. Tak, Bělovarská, příští zastávka. Ta je tady hned za rohem, ale vidím, že nám tam teď padla červená, takže... Takže tady budeme nějakou dobu stát. Ale to vůbec nevadí, protože já se trošku obávám, že budeme před náměstím osvobození. Že budeme chvilku stát kvůli té dvojce, která tam odbočuje, že jo, samozřejmě na hlavák doleva. Tak, už nám to hezky padlo. Jinak i pěkný zvuky teda dělá to KTčko. Vím, že to v nové verzi taky bylo vylepšený. Celkově všechno bylo vlastně v té nové verzi vylepšený, že jo? Bělovarská, příští zastávka, náměstí Osvobození. Oni všichni říkají, že to je jeden z těch nejlepších updateů, no. Který byl. Tak, ještě nám tam někdo nastupuje. Dobrý, můžu zavírat. Proti nám krásná souprava plzeňských T3, nazdár. Aha, tak nás nepozdravil, dobře. Tak co, bude mít volno? Mohl by kolega dostat volno už. Paráda. A chvilku počkáme. Až se odblokuje výhybka, tak krásně můžu přehodit a zablokovat narovno. A to bylo rychlý. Tak, napřímo proti hrotu, takže 15 za hodinu a tady po hrotu napřímo, takže 30, ale nám tam nevidělou čočky, takže žádná 30, ale 0. Tady je to hrozně na nic, když prostě v tak krátkém úseku, aha, já tam nevidím, když tak v krátkém úseku mě tady nevidou prostě ty čočky ty po sobě, tyjo, to úplně nesnáším. Schválně, blokuju ještě tu výhybku, ne, neblokuju, to je dobrý, já jsem myslel, že ještě jako blokuju. No ono, je pravda, že bych si mohl stoupnout trošku blíž ještě. Aspoň takhle ono, kdykoliv se můžu takhle nahoru podívat, že jo.
Škoda, že to není takhle na tom semaforu napravo, no. Tady takhle někde na tom spodním semaforu, že není prostě, nejsou ty čočky namířený na nás, že jsou tady takhle, takhle jako vysoko docela. Protože to samozřejmě bývá i jako napravo. Tak co? A teď si nejsem jistý, teď tady totiž křižujeme, je pravda, že jsme už i předtím křižovali trolejbusový vedení. Ale tady křižujeme trolejbusový vedení. A já teď nevím, jaká tam je rychlost. Já si myslím, že 30 za hodinu, ale teda kecal bych. Každopádně budeme tady teda tu 30 pomyslnou dodržovat. A samozřejmě to nemusíme dodržovat celou soupravou, protože pantograf máme vepředu. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkové sady. Tak, a najednou máme minutku a půl zpoždění. Zas někdo dobíhá, tyjo. Tady se dělá pěkný štrůdl teda. A tady si myslím, že je samostatný tramvajový těleso. Takže bych tady teoreticky mohl 60. 60 tady teda rozhodně nepojedu, protože před náma je opět další semafor. Jo, ale tohle si myslím, že už jako samostatný tramvajový těleso je. Je pravda, že tady zase najíždíme jakoby na společný těleso s autama, jo. Nevím, prostě fakt netuším, jak to přesně je, co je braný jako samostatný tramvajový těleso. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Tak a právě za zastávkou Hradeckého náměstí a mezi zastávkou Hradeckého náměstí a pak Novozámecka, tak je to předělaný. Tam máme předělaný úsek kvůli právě vyvedení nové linky 3, se kterou taky teď budeme křižovat. Nebo s jejíž dráhou budeme teď křižovat. Tak, tady přichází kruháč. Ten kvůli kterýmu se strhla docela lavina komentářů, no byly tam asi 2 nebo 3. Ale samozřejmě tady má tramvaj, má přednost, protože auta tady mají dej přednost v jízdě tramvají, takže ne, auta nemají přednost, ale má prostě přednost ta tramvaj, logicky. Já nevím, proč jsem se nad tím vlastně ani jako pozastavil v tom videu, když je to vlastně úplně jasný. Hradeckého náměstí, příští zastávka Novozámecká. A upřímně už si nepamatuju, jak to bylo v té staré verzi, ale já mám takový pocit, že tady za touhle zastávkou vedly koloje doprava. Každopádně tady máme určitě předělaný úsek, jo. Tady to je, určitě to je předělaný. Já už to fakt nepamatuju, jak to bylo v té staré verzi. Já vždycky mám trošku problém si zapamatovat věci, takže fakt jako bohužel vám neřeknu, ale myslím si, že už je to tady právě tohle jako nový úsek, jo. Nebo předělaný úsek. A tady je to samozřejmě kompletně celý nový. Tady máme 2 výhybky takhle za sebou. Novozámecká. Příští zastávka Hubáčovka. Takže my si pomocí O a backspace O přehodíme nebo zablokujeme obě 2 výhybky. A budeme čekat na signál volno. Ještě já zavřu dveře. Ať, jak se říká po staru, netopíme Pánu Bohu do oken. A můžeme vyrazit. Tady máme všechno křížení takhle v rovném směru, takže tady 15 za hodinu. A tady už přes tohle křížení bychom mohli 30 za hodinu, ale tím, že tou soupravou z těch výhybek musíme nejdřív odjet, tak je to jako i složitější. Tak, tady křižujeme takhle auta, blinker doprava. Nevím, jestli ho dávám dobře, ale já si myslím, že jo.
Parádička. Trošku jsme to dohnali, to spoždění. No, vlastně ta hubáčovka, ono to je docela zadlouho, ta zastávka, takže vlastně ne, až tak jsem to nedohnal, to spoždění. Stejně, tady by se taky hodila nějaká smyčka. Tady je na to takový krásný prostor. Je pravda, že tady to prostředí moc pěkný není. Jo, co si budem. Moc pěkný to tady není. Tak, tady je to oblouku, pojedu tak tou 30 max. Mohl bych asi aj míň, ale to už je pozdě. Hubáčovka. Příští zastávka, třída kosmonautů. Zastávka na znamení. Tak. Celá dost lidí nám vystoupilo a už vezeme jenom 5 lidí. OK. Pořád minutka a půl zpoždění, takže ne. Nic jsem neušetřil, žádný čas. Příští zastávka leží u takové bývalé konečné, která naštěstí není zrušena. Já jsem teda nikdy nezažil tu dobu, to jsem ještě Simt nehrál, kdy se ta konečná reálně používala. Jo, takže já bohužel neznám příjezd na tu konečnou, ale ta konečná tam pořád je. Předpokládám, že sloužila lince 1. Tak, tady můžeme teda valit těch 60. Nemáme tady žádnou jinou traťovou rychlost. Tady máme bývalou zastávku Cihelna, mám pocit, že se tak jmenovala. A je docela škoda, že ta zastávka už tady není. Přitom nechápu proč, jo. No evidentně ta nějaká Cihelna, já si myslím, že Cihelna. Doufám, že to říkám dobře, když tak mě opravte. Ale je to docela škoda, protože nevím, jestli ta Cihelna jako tady pořád funguje nebo ne. Ale jestli jo, tak je to fakt škoda. Tak, tady máme teda bývalou konečnou třída kosmonautů. Zablokuju si výhybku rovně. Tak, proti hrotu dopříma můžeme 15. Takže tak budeme aj dodržovat. A tady můžeme samozřejmě pokřížení dopříma 30. Nevidím, že by někdo chtěl vystupovat, takže můžeme projet. Třída kosmonautů. Příští zastávka nad řekou. Tak a tady chviličku to rozjedeme na astronomických 45 až 50, protože tady opět máme oblouk jako prase. A máme tady 30. Což teda tady je to upřímně tak na 20, protože tady ten oblouk je fakt ostrý. Nad řekou. Příští zastávka u stadionu. Jsem to vám neubrzdil. No, už jsem dokonce aj... Ježiš, já jsem nerožil světla. Oh, tak to je fail. Tyjo. Aha, takže já jdu bez světel celou dobu. Dobrý, jo. Tak hlavně, že se tady poučuju, nebo vás aj poučuju o nějakých rychlostech na výjibce, jo. A nerožnu si světla. Dobrý, jo. Tak a stále tady máme mimochodem teda 30, protože tady nebylo žádná návěst zrušení té omezené rychlosti. A tady se ta obří rychlost 30 překlene v ještě obřejší rychlost 20. Jo, ale těch tramvají teda tady jezdí. Tak, zpomalíme na tu 20. Tady máme našu sesterskou ostravskou kačenu. Schválně by mě zajímalo, proč se vlastně tenkrát Ostrava rozhodla, že po modernizaci tady těch KTček, tak budou jednosměrný, protože
mně přijde jako logický, když nějaký podnik má obousměrný tramvaje, tak je přece nechat obousměrný, protože oni můžou mít v budoucnu při různých výlukách a tak dále svoje využití, ne? Tak, 10 zahodím do oblouku, blinker, kecám a nemyslí mě to. Tak, nic nejede. Takže to schválně, to mě fakt zajímá. Schválně, jestli to víte, tak napište zase do komentářů, protože fakt mě jako dává smysl, že když už ten dopravní podnik jako má obousměrný tramvaje, což oni předtím obousměrný byli, pokud se nemýlím, samozřejmě. A pak se rekonstruovali na tyhle jednosměrný KTčka. Mně to prostě nedává smysl. U stadionu příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Tak, ale držím si tu minutku a půl zpoždění. Pozor. Ochu, ochu. Tak, tady to máme krásně klopený. Tady je upřímně škoda, že to návěstidlo jako nefunguje. A tady by stejně, tady chybí značka P, jako předvěst, že jo, protože tady máme právě to návěstidlo. Je škoda, no, že to tady tak jako nefunguje. Je to tady takový nevyužitý. Tak, chviličku se rozjedeme na 55, než nás stoupání do mírného kopce zbrzdí. Upřímně i tady to okolí té Střelné hory nebo tady u zastávky jako u Střelnice, tak se mi to tady taky moc nelíbí. Je to tady ta skála, jak je tam useknutá. U Střelnice. Příští zastávka Střelná hora. Tak. Nikdo nevystupoval nebo nechtěl vystoupit. U Střelnice. Příští zastávka Střelná hora. Konečná zastávka. Tak. Tady krásný oblouk. Jo, tady to taky přechází v takový divný tramvajový pás. Tam bylo useklý, textury tam byly. Takže tady by se to taky mohlo vylepšit, ale všechno chce samozřejmě čas. Teď jsme dostali obrovskou aktualizaci, kde bylo plno změn a jsem za to jako fakt mega rád, takže nebudu na to nějak nadávat samozřejmě. Všechna čest autorovi. Tak a tady už se dostáváme pomalu do naší cílové destinace. Ještě tady oblouček krásně. A co mě teda ještě mimochodem vždycky dělalo problém. Takže jsem nevěděl, když jsem chtěl jít pak z konečné zase zpátky, jo, prostě druhý směr, tak jsem nevěděl, jakou tu kolej si mám vybrat. Jo, jestli levou nebo pravou, prostě na té konečné. Si vyberem třeba pravou, tam zajedem. Tak, krásně jsme to zvládli. Počkám, až všichni vystoupí a dáme si tam přestávku klasicky, zavřem si dveře. Tak a 15. proti hrotu do přímého směru, to můžu hrnout krásně do smyčky, Střelná hora. Tady máme i nějaký zázemí pro řidiče, vidím tady nějakou lavičku, krásně nějakou buňku, kde si třeba řidiči můžou uvařit kafe, vím, že to takhle bývá. Tak a tady bych to takhle nechal. Tak, otevřu přední dveře a můžeme si jít ukončit naše video.
Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte zde prosím like, moc mi to pomůže. Pro další videa dejte odběr. Pokud máte nějaké připomínky, tak to hoďte dolů do komentáře. A u nějakého dalšího videa zase zdarec.